Jo, vypadně z toho hřiště, ty vole. Samý tvoj, sam teď padá ty vole, kdo ty vole, a tam brečí, ale že to jako balón, bojš. Hraj! Víš! Hraj ty vole. Vole, přestaň. Trvá na Honzo. Hraj! Problém! Pojď do balonu, nebo... Rýmo, rýmo, rýmo! Ne, už jí. Na první falbu dostanou má ruky.
Ano, taky to trošku přišlo. Ty hraj, jako oni. Pojď, pojď. Ty vás atakujou. Pomalu! Míry, buď tam! Ale ty vole, teď si brečel, vole, uděláš faul, ty popče, vole. Šimi, vole. Pojdeme, jdeme, jdeme, jdeme! Helez! Hez! Míli samej faunska. Pojdáme gola! Jdeme s nima! Alonso! Jdeme s nima! Nový! Dobře! Kluci, mluvíme! Mluvte na sebe, pojďte! Jo. My to prostě nepřihrajeme, vole, že jsem to, vole.
dobře. Šimene ho! Hajzle jeden! Ty furt padáš, ty šmejde! Páku, vole! Ty simulováš to! Že ho mají. To má právě do počtu, ty vole! Já bych ho vyhodil, vole, má červenou bych udal, až to jde. Honzo, Honzo, hrájem už! Nechte to, hrájem! Pojď, pojď! Hez! To není možný. Dobře! Dobře, dobře. Na svý kuři, zpátky na svý. Jen dva ještě máš, za sobou jedenáctku. Ty pojďte rád, ale. Pojď, tělo, tělo! Musíme vole mít balony. Ještě! Přestali jste? Co jich chce? Pojď si, kdy dáš! To je ono! Ty každý hráč, koukejte se! Mluvíme, koukej rychlej! Znova! Znova jdeme! Podáru!
Zajíce, zlepší to. Pojď, Máro!
Nevadí, Máro, nevadí, nevadí, Máro! Pojď, Aleši, pojď! Tady! Pojď za ním, drži! Pojď, nemákám, nemákám! Nečouvejte! Pojď někdo! Pojď se ti, pojď! No, 23. Ani ne. Co? 23, tak. Nelítej tolik, křiky, počím.
Dobře, dobře, pojď do mě.
Ty vole. Dobře, Honzo, ale se zrátil. Hej, hrej, hrej! Odsaď to! Odsaď to! Dobře. Dobrý, dobrý, dobrý. Hej! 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 Hej